Tak my jsme byli ve zápase na Číně, my jsme vedli 23-6, my jsme na začátku zápasu, takže jsme ukazovali naši sílu, kterou máme nejen na kádu, ale v divácích. Použil v prvém počasí, když jsme vedli o 20 bodů, tak asi kladala na trošku koncentrace. Zase jsme trošku nervózní, Ústí zjistilo, že nemá co ztratit a šli do toho naplno, naopak my jsme byli trošičku nervóznější. Rozhledal se výborně Denis, Nikol se v druhém počase a myslím, že něco dělat, aby jsme to nastavili. A ještě si myslím, že trošku druhá pasem udělal Honza Švendry, který takto projku a výborně vypomohl v obraně a tam si to byli nás, který už spolek Ústí nešel dohrát. Tak děkuji Ústí za to, že to byl zápas, který byl určitě divácky populární, nepopatelný a my se máme od čeho zradit. Tak já gratuluju domácím vítězství, tady v té pěkné atmosféře, která tady poslední dobou na Poplavě je, já jsem tady fakt skvěle, škoda, že nešlo to, zápas už toupili až v 25 minutách, když si myslím, že jsme byli lepším týmem a prezentovali jsme se takovým basketbalem, kterým se chceme prezentovat. Bohužel to dneska nevítězství, než to postačilo, ale já jsem rád, že dnes koupili hlavy, dohráli jsme to s věcí, dali jsme se tady vítězství a vlastně teď jsme byli lepší, jsme připravili jen. Jak to zhodnotit? Byly to takové dvě rozdílné poloviny. Do první jsme nastoupili s dobrou energií, s euforií, konečně hrajeme domácí zápas tady před domácím publikem, hráli jsme tak, jak jsme chtěli, rychle, důsledně. Vyponovali jsme se v nějaké 20-bodové vedení a potom najednou jsme trošku polevili, doufali jsme asi, že už to trošku půjde samo, že Ústí už složí zbraně. Oni udělali přesný opak, ještě zabrali. A to znám, přitopili ještě do koncovky, měli jsme co dělat, aby jsme to zvládli, ale nakonec to dopadlo dobře, takže za to jsem rád. Díky. No, pro první řadě gratulace do Otavy. A my jsme vstoupili do zápasu hodně vážně. Soupeř nám rozkočil hned, snad první tři hodnotách na 10 bodů. Ale ke konci zápasu jsme ukázali ukázat charakter a nakonec toho ještě pěkně dál zvládali.